Já vás vítám u dalšího videa na tomhle kanále a dokonce i jsem k nám na World of Tanks zavítali speciální nabídky spojený s Černým pátkem a my se na ně dneska společně podíváme v tomhletom informačním videu. Já vím, čekáte na video o Renegádovi, že jo? Vydržte ještě chvilku, hnedka to další video, tam se budeme věnovat Renegádovi a podíváme se, co se to zase děje, protože se toho na nás chystá zase strašně moc, ale teďka se pojďme věnovat Černému pátku. Takže pojďme na hlavní stránky a pojďme se podívat, jaký úžasný nabídky pro nás tentokrát připravili ve Wargamingu. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky a tady už máme novinku, pořiďte si na Černý pátek pořádný tank. No, to nám zrovna moc neřekne, že jo? A ten obrázek teda taky ne, tam nějaká T71, která právě projela obchodem, s tím, že asi si ji někdo koupil, že jo? Ale vyjel trošku špatnou cestou ven. Dobře, dobře, ale tohle nám fakt jako nic neříká. Pojďme se na to podívat, co pro nás doopravdy přichystali a jaký speciální nabídky tam najdeme. Tankisté, pokud už máte všechny křusky na světě, televizi přes celou zeď i nejnovější smartphone, pak vám na Černý pátek chybí jen jedno. Další tanky! Naštěstí právě ode dneška až do 3. prosince do 6 hodin ráno máme v nabídce celou flotilu parádních vozidel. Najdete mezi nimi skutečné rarity, jako například černé tanky, které si můžete pořídit v rámci balíčku obsahujících dny prémiového účtu World of Tanks a další praktické věci. No, tak nějak jsem čekal, že tady budou opět černý tanky, že jo, protože ve hře jich máme docela dost. Je tam Černý Bulldog, Černý Chrysler, Černý Panzer 58 Muz, IS-6 a T-34. Jo, těle těch 5 černých tanků můžeme najít ve hře, jenomže v nabídce tady máme jenom 3. T-34B, IS-6B a ten Panzer 58. Pokud se ptáte, jak je to možný, tak to není tak, že by ty tanky byly nabarvený na černo kvůli tomu, že by byly součástí nějaký černý edice, ale je to proto, že to jsou speciální tanky k velkému finále, že jo, takže to vlastně nemá nic společného s tím, že by to byly nějaký speciální tanky z černý edice. I tak jsem je ale používal, když jsem natáčel speciální černou výzvu na frontové linii. Věřím tomu, že někteří z vás si to ještě pořád pamatujou, protože to bylo docela dobrý video a vyšlo to moc pěkně. Tak jo, ale jaký nabídky tu teda máme? Nabídky černých edic, fantastický černý pátek, teda co to je za gigantický balík tohleto? No dobře, tajné zásoby na černý pátek, anebo 360 dní prémiového účtu. No a pak tu máme ještě nabídky prémiových tanků, 30% sleva a nejlepší koupě. No je toho tady opravdu hodně, dokonce tady je i seznam těch tanků, které jsou ve slevě. Takže postupně, jo? Je tady jeden megabalík, to je ten fantastický černý pátek. Pak tady jsou ty tajné zásoby na černý pátek, a nebo 360 dní prémiového účtu. Tyhle ty dvě nabídky jsou speciální v tom, že 360 dní prémiového účtu, to je prostě, že kupujete roční prémiák a k tomu dostanete jeden z těch černých tanků vlastně zadarmo, jo? Ty tam jsou jakoby zadarmo k tomu přidaný. Tajné zásoby je potom teda 90 dní prémiového účtu, 3500 zlaťáků a k tomu zase nějaký ten černý tank za docela dobrou cenu. Když si to rozklikneme, tak to vlastně vypadá takhle, to je těch 90 dní prémiáku a k tomu nějaký ten černý tank osmičkovej a ještě nějaký goldy, že jo, ještě 3500 goldů a 3,5 milionu kreditů, takže ten balíček je opravdu nabitej těma herníma věcičkama, k tomu, že jo, ještě osmičkový prémiák, jako, to je super. Ten balíček je výhodný, jo? Ale výhodnější je samozřejmě ten roční prémiový účet. To opravdu funguje tak, že za 1969 korun, za což byste normálně kupovali roční prémiák, dostanete ten roční prémiák těch 360 dní a k tomu jeden z těch osmičkových tanků. Ať už to je Panzer 58, nebo IS-6, a nebo T-34. Takže to je za mě prostě opravdu super výhodný balíček tohleto, protože, no jako takhle, jo, já si vždycky koupím roční prémiák a mám vystaráno, takže kdybych teďka potřeboval koupit roční prémiák, nebo spíš teda kdybych potřeboval nějaké z těch tanků, co tady je, tak bych ho koupil v tomhletom balíku. Já jinak čekám na to, až roční prémiák bude ve slevě, protože na Vánoce bývá vždycky ve slevě. Ale už ho potřebuju pomalu doplnit, takže jo, čekám na vánoční slevu na prémiový účet. Tady si můžeme prémiový účet koupit za tuhletu cenu a k tomu dostat osmičkový prémiák. A to je výhodný. To je fakt jako výhodný. Je to dokonce výhodnější než čekat na tu slevu, akorát, že mě by to prostě bylo k ničemu, tím, že ty tanky už mám, takže čekám. Navíc já ten prémiový účet budu kupovat za zlaťáky, protože těch mám spousty, že jo. Tyhle ty tři balíčky jsou velmi zajímavý teda s tím ročním prémiákem a k tomu nějakým tankem. Pak je tady ten balíček Fantastický černý pátek, což je něco neuvěřitelného. Pojďme se na to podívat. Fantastický černý pátek je totiž balíček, který stojí 4924 korun. To je opravdu neskutečná cena. Úplně nevím, jako kolik lidí třeba tady v Čechách u nás si to koupí. Věřím tomu, že takovýhle balíček je spíš populárnější třeba v zahraničí, protože dát najednou skoro 5000 do hry je prostě strašně moc, že jo? To jako je jasný. Na druhou stranu, když se podíváme na ten balíček, je to neskutečný balíček a je vlastně i výhodný, jo? Akorát, že prostě dát tyhle ty peníze najednou je strašlivý. Co v tomhle balíčku vlastně najdeme? 12 500 zlaťáků, 12 500 000 kreditů, rok prémiového účtu, prostě 360 dní prémiáku a k tomu všechny tři osmičkový černý tanky. T34B, IS-6B a Panzer 58 samozřejmě, všechny se stáním v garáži a všechny se 100% posádkou. Tenhle ten balíček je úžasný, jo? Když se na to prostě podíváme, je úžasný, ale prostě dát skoro 5000 korun najednou je fakt moc. Jinak ale výhodný, takže za mě palec nahoru, jo? A myslím si, že bude docela zajímavý, když v dalších dnech otestujeme tyhle ty tři černý tanky přímo na bojišti, že si myslím, že to bude docela zábavný, že jo? Takže s těma třema tankama určitě v dalších dnech vyrazíme přímo na bojiště, bude to takovej speciál, že jo, k tomu, že máme ten černý pátek tady už, takže i my ho oslavíme, v uvozovkách jako oslavíme, jo, protože to je spíš, že jo, na různý nabídky, jo, černý pátek, no ale prostě budeme hrát s těma tankama a já si myslím, že to bude opravdu zajímavý. A na závěr tady něco, co potěší nejspíš úplně nejvíc hráčů. Tohle jsou teda nabídky, které jsou spojeny přímo s černýma tankama, přímo s ročním prémiákem, jo, a těma věcma. Ovšem, my tady máme ještě nabídky prémiových tanků. 30% sleva, pokud si je chcete koupit v nejlevnějším balíčku. A teď pozor! To není jenom na ty normální prémiáky, který jdou koupit běžně, ale jsou tam i prémiáky, který nejdou koupit úplně každý den. Pojďme se na to společně podívat, protože tohle mě opravdu hodně zaujalo. Jako je ta nabídka na ten černý pátek skoro za 5000 korun pro ty, který prostě klidně do hry dají tolik peněz najednou. Já to chápu, ale tak je tady i nabídka, která je spíš pro hráče, který třeba nechtějí tolik utrácet, ale přesto si chtějí koupit třeba jeden osmičkový prémiák do garáže. Máme tady tyhle ty prémiáky za neskutečnou cenu. AMX M449 za 729 korun, Jack Tiger 88 za 633 a teď pozor, je tady KV5 za 490 korun. KV5 v 30% slevě za 490 korun a ještě k tady těm tankům v těch obyčejných balíčcích je 10 misí 5x více zkušeností za každé vítězství. Tohle je neuvěřitelný, tohle se prostě maximálně vyplatí, za mě teda velký palec nahoru. Pak je tady STG, LV, Panzer 58 Muz, M4A1 Ref, vz 121 GFT, potom M46 Pattern KR, STA2, STRV S1, 59 Pattern, IS-6, Super Pershing, německý Bulldog, 112, AMX CDC, AMX CDA, T34, T92, FV a Panther 8.8. Všechny tyhle ty tanky mají na sobě v tuhletu chvíli 30% slevy, jsou to balíčky opravdu jenom s tím tankem a misema, který tam jsou přidaný zadarmo, takže nekupujete žádný věcičky, které třeba nepotřebujete navíc, ale kupujete opravdu jenom ten tank a dostanete k tomu ještě bonus v podobě těch misí, takže tohle je fakt skvělá nabídka a KV5 je tady skoro nejlevnější, takže pokud prostě jste chtěli KV5, pokud jste chtěli můj oblíbený tank, který prostě jsem si zamiloval, protože si třeba myslíte, že by se vám s ním taky hrál dobře, tak určitě neváhejte. Za 490 korun, jako levněji, což KV5 fakt neseženete. Ale pokud nechcete KV5, protože KV5 není ideální na vydělávání a je těžká na hraní, tak třeba je tady lévéčko, že jo, AMX M449. Jako pojďme si z tohoto obrovského balíku různých tanků vyznačit takový ty, který bych vám doporučil, jo? Tak za mě je teda dobrý AMX M449, Jack Tiger, KV5, takže tyhle ty tři bych doporučil. STGčko je takový, že to bych moc nedoporučoval. VZko taky úplně není jakoby pro mě. M4A1 určitě ne. Panzer 58 moc ne, to není úplně nejlepší tank, no, je takovej, uvidíte sami, až pojedeme s černou variantou, protože ty černé varianty jsou úplně stejný, že jo, mají úplně stejný děla, úplně stejný pancíře a tak dále, a tak dále. LVčko bych určitě doporučil. Pattern KR, výborný osmičkový středák, jeden z mála, který jsem si fakt oblíbil. STA2 za mě ne. STRV S1 je takový stíhač, který je moc jenom na kempení, takže to není úplně pro mě. Navíc STRV S1 bývá docela často ve speciálních nabídkách, které jsou velmi výhodné, takže tohle bych možná nechal být zatím. 59 Pattern, nedávno jsme si otestovali na bojišti, že ten tank je... Nevím, co k tomu prostě říct. Nevím, prostě, je dobrý, já k tomu víc radši ani neříkám. Dobře, 59 Pattern je dobrý, za 472 korun, jo, pěkná cena, pěkná cena. 112, taky docela pěkný, i když 112 prostě není úplně pro každýho, kvůli tomu, že nemá průbojnost, hraje se spíš na goldy, je to taková čínská IS-6, takže prostě ne každý si ji úplně oblíbí. Německý Bulldog, dneska už bych ho nebral, i když je za pěknou cenu, nedoporučuju, protože HVK30 je vlastně téměř ve všem lepší, takže dneska bych německého Bulldoga už nebral. Super Pershing, doporučuju, výborný, zábavný prémiák. IS-6, no to zase není úplně pro každýho, to je prostě ruská IS-6. No, co víc k tomu říct. AMX CDC, za mě velký ne, to je něco jako M4A1, prostě to není tank pro mě. AMX CDA, velmi zajímavý stíhač s neskutečnou průbojností a neskutečnou přesností, ale já se na něj prostě nějak nemůžu zvyknout, takže no, asi bych ho nebral já, jako. T-34, osvědčená americká kvalita, T-92, americký light, který, no, je takovej, je dobrý, ale... Zase, já bych ho osobně nebral, když tady vidím tenhle ten balík tanků, tak tady jsou i lepší. Panther 8.8, za mě velký ne. FVčko, to je dobrý středák, to jako doporučuju. Ze středáku doporučuju právě to FVčko, nebo tady M46 Pattern KR, a nebo teda Typ 59 Pattern, jo. To jsou takový dobrý střední tanky, který tady vidím. Stěžáku, jasně, KV5, AMX, LV, T34, taková ta klasika. Stíhač, já bych bral jenom toho Jack Tigera, asi z těch, co tady jsou. Nevím, no, prostě já mám toho Jack Tigera rád, protože má pancéřování, má omezený matchmaking, má velmi zajímavý dělo, takže já mám Jack Tigera rád. Z lehkých tanků tady vlastně máme jenom dva, který bych asi až tak moc nedoporučoval kvůli tomu, že ve hře jsou i lepší, jo. LT432 je lepší než T92 a proti německému Bulldogu prostě je to HVK30, který je nesrovnatelně lepší, plus ještě, že do toho nepočítám kolový vozidla, což mě trošku překvapuje, čekal jsem, že tady EBRko bude. Dobře, takže tyhle ty tanky tu máme, je to opravdu speciální nabídka spojená s Černým pátkem. Vidíte sami, jak dlouho jsem tady o tom mluvil, protože je toho tady hodně a je to dost zajímavý. Je docela i dost času na to se rozhodnout, jestli třeba nějaký z těch tanků chcete, nebo nějaký speciální balíček. Tyhle ty tři černé tanky, které tu máme před sebou, společně otestujeme na bojišti, to si myslím, že bude dost zajímavý. Uvidíme, který bude první. Ještě ani sám nevím, který si vyberu, takže... No uvidíme, uvidíme, já si myslím, že to bude fakt zajímavý, každopádně prostě tady si vybere každej, jo, pokud máte rádi osmičkový prémiáky, vybere si každej. Jediný, co mě na tomhletom celým mrzí, jako opravdu mě to mrzí prostě, je tu jedna jediná věc, která mě na tomhletom celým vadí, je to, že nepřišel žádný nový tank ze speciální černé edice. Jsou vlastně z té černé edice jenom tři ve hře a já jsem doufal, že přijde nějaký novej, bohužel. Jako máme tady americký, ruský, německý tank, takže třeba nějaký francouzský v černé edici, třeba FC M50 v černé edici by se mi strašně líbilo, nebo, jo, to je teda taky německý, ale LVčko by se mi líbilo v černé edici. Přemýšlím ještě, jaký další tank, jako KV5 je jasná, že jo, černou KV5 bych bral hnedka. No jako trošku mě to mrzí, no, mohli přidat nějaký nový tank, přeci jenom teďka těch prémiáků přidávají strašně moc, takže když by přidali nějakou černou variantu, tak by se asi nic nestalo, protože navíc vlastně černé varianty jsou normální prémiový tanky, které už známe, akorát jsou prostě přebarvený, takže tam ani není co řešit s nějakým balancováním nebo něčím takovým, ten tank je vlastně už takový, jaký je jeho originál, řekněme, takže... Jako, jo, mohli přidat nějakou černou variantu, čekal jsem třeba černýho Defendera, jo, nebo černý typ 59, že bych měl čínský typ 59, zlatý typ 59 a černý. To by bylo super. Dobře, ale nechme toho. Žádný nový tank není v černé edici, jsou tam jenom tanky, které už známe. I tak to jsou ale dobrý tanky. Takže tyhle ty tři budeme společně testovat. Jinak tady jsou ale i ty balíky na další prémiáky. Takže já bych řekl, že možná je na čase udělat si takový předčasný Vánoce. Možná jo, protože za lepší cenu už ty tanky neseženeme ani na Vánoce, jo. Tyhle ty slevy na ty osmičky v základním balíčku jsou perfektní. Za mě prostě velký palec nahoru. Za mě super. Takže tohle jsou nabídky na Černý pátek. Asi je vám už jasný, proč jsem tohleto video nespojil i s novým Renegádem. Je to kvůli tomu, že by to video bylo extrémně dlouhý. My se už pojďme teďka vrátit zpátky do garáže, protože se dostáváme na závěr tohletoho videa o Černým pátku na World of Tanks. Vrátili jsme se zpátky do garáže a tady třeba můžete vidět IS-6 Black, černou variantu IS-6, se kterou pravděpodobně teda asi jako z první vyrazíme na bojiště. Jo, když nad tím tak jako přemýšlím, tak IS-6 bude asi první. S tou se mi nejspíš bude hrát i nejlíp, takže očekávám, že hnedka z začátku to budou nějaký pěkný výsledky. No, uvidíme, jinak teda líbilo by se mi, kdyby tyhle ty černé tanky měly výraznější černou barvu. Mohli by to trošku vylepšit, vůbec bych se nezlobil. No ale tohle bude pomalu všechno. Samozřejmě teda video o Renegádovi bude hnedka to další, takže na to si počkejte, protože s Renegádem přicházejí velký novinky. Tak jo, ale z tohoto videa už to bude opravdu všechno. Já doufám, že se vám tohleto informační video líbilo, že vás potěšilo, že jste si třeba nějaký tank vybrali, protože pokud ano, určitě tohleto video nezapomeňte ohodnotit velkým palcem nahoru. Uděláme to totiž velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, anebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Třeba u toho videa o Renegádovi. Takže zatím čau!